Jídlo tebe vůbec. Tam na tu stranu se fakt neumím otočit. Ale já času dost, mě třeba ruka vůbec nemrzne. Tak ty dobře, Vojta nás ujistil, že je v tajku. Takže první, doprava. Tam. Jo. Ty vole, mě blbě. A to asi vítr, mě je blbě. No nevím, jestli jdu rovně. Hlavně pozor na zranění. Pozor dům. Tady bylo dobře, no, na schodech. Tady byl takový base camp, tyhle. Děkujeme kameramanovi, že kvůli nám prstů. No. Není to tak hrozný. Ale teďka je teplíčko, ale. Sunej rukavici a dej ten pahal do sněhu. No, vím. Ale... Povod, tady už je kopec. Já vím. Mám zoom. Jestli nevím, kdo je kdo. Je tma. Nějaká. To nesí si povědomí. Je, vypínám.